jestli dovolíte, tak, tak, dvě věci, abych nezapomněla. Inspiromat je natolik inspirativní, že já vždycky to řeknu jenom menší část toho, co jsem vlastně chtěla říct. A nejsem dost jako jaksi umravněná, abych, abych to měla dobře se skládaný. A to, co, ale to, o čem budu mluvit vlastně, paní Přehová začala tím, co je potřeba opravdu reálně na místní úrovni, protože vždycky jde o toho jednoho člověka, určitě o o tu o jeho rodinu. Na druhé straně vlastně k tomu musí být ty vnější podmínky a tam je, nechci to teď dlouho diskutovat, ale to prostě kraj nezařídí. A jako dlouhodobě. A já jsem přišla do, vlastně, do Zlínského kraje a seznámila jsem se s řadou z vás tím, že jsme zpracovali národní takovou koncepci. Říkalo se tomu tenkrát Smart Cities, a my tomu říkáme resilience prostřednictvím SMART, řešení pro obce, města, regiony. Zlínský kraj se toho docela jako ujal, že vlastně něco takového chce dělat a začali jsme na tom, nebo oni už na tom pracovali a pak vedli jsme za poslední tři roky řekněme řadu diskuzí a No a tak vlastně jsme, tak, tak, já jsem se objevila tady. A to, co vlastně teď se dělá, děje i v paliativní péči, to je, vy jste možná k tomu došli pocitově, viděli jste tu potřebu, čili viděli jste to v místě. A on je to velký, je to součást velkého světového megatrendu individualizace, demokratizace, a decentralizace vlastně systému celého, to se ve světě děje. Je to, my jsme tomu kdysi řekli Česko jako internet. Prostě děje se to jako internet. Z centrálního řízení z 20. století, kdy vlastně chodili všichni do fabrik, všichni chodili někam nakupovat, všichni vlastně žili centrálně, protože člověk byl, já nesnáším výraz, lidské zdroje. Jo. Zatím se mi to povedlo dost v různých národních dokumentech vymítit. Ale jsou tací dokonce i ve sociálních službách, kteří mluví o lidských zdrojích. Odpověď je: Já teda nevím, jestli vy jste zdroj. Já se za zdroj nepovažuju. Jako, jestli chcete orientovat svoji podporu a pomoc lidem. Tak lidi jsou to centrum a to je ten, pardon, velký světový megatrend, vlastně že se orientuje něco na tu entitu na člověka, který se má má mít co nejlepší podmínky pro život. On není součást jako nějaký společnosti, která se stará o všecky. a hlavně se stará o HDP a tím pádem o dostatek výroby železa, ocele, uhlí a, a taky lidský zdroje. A to je opravdu zásadní věc. A to je součást těch smart řešení. Vlastně připravujeme řešení pro každého jednotlivce na míru. A proč? No, protože dnes technologie a podmínky nám to umožňují. Ale dostáváme se za poslední dobu, čili to je jedna věc. Druhá věc, abych na ní teda nezapomněla, to je tam na konci, a k tomu já se dneska nedostanu, byť to tam mám prezentaci, ale to tam můžete se pak podívat tak je vlastně citace dvou zákonů o sociálních službách a o zdravotnických, z toho zdravotnického zákona, o elektronizaci zdravotnictví a, a právě o možnosti financování vzdálených služeb v sociální práci. A může se to interpretovat, co nám to zase z té Prahy posílají. Proč to jako dělají? Jako co si to vymýšlej zase. To jsou nějaké ty technologie, kdo ví, jak to bude. Ale ono zase je to součást jednoho velikanského uh, snažení a to je, včera jsme si to pak s některými večer vysvětlili, že to není, že si to v Česku vymysleli, ale v Evropě existuje něco, říká se tomu digitální dekáda. A v rámci toho mají vznikat vlastně velké celoevropské klaudy uh, spousty dat. A teď jako jeden z nich jsou zdravotní data. A to první ta reakce bude, jo, on si mě každý cokoliv přečte. Já jsem včera říkala, už to nebudu zdržovat tím, příště bude-li inspirovat v takovém gardu, pozveme kolegu z JRC Jirku Hrace a ten nám to docela vysvětlí. A je to o to, že vlastně mimo jiné populace stárne, populace bohatne, a to jsem pořád ale před COVIDem. No. A vlastně bude potřebovat stále víc, jak si vytvářet ty podmínky pro život. A nikdy už nebudete mít tolik doktorů, tolik sester. A teď, co si vzpomenete, kdo je ve službách, tak vlastně nebudete mít dost lidí, aby to fyzicky obstarali. A například to soustředění zdravotnických dat na jedno místo, nebo nebudeme říkat na jedno místo, ale zpřístupnění těm příslušným, komu to náleží, je od toho, že prostě nebude pořád doktor, který bude tak dobře vzdělaný po x atestacích, že správně určí diagnózu a neže čtyřikrát ji vlastně určí špatně nebo dává nějaké léky, které možná zafungují, tak se zkusí příště něco jiného. Ale ve chvíli, kdy máte miliony dat, tak na to pustíte umělou inteligenci a pro tu charakteristiku člověka, jak je starý, jak je velký, odkaď je, a tedy milion x, x, x parametrů, tak vlastně najdete, kdy to léčení vedlo, při té určité nemoci vedlo k tomu nejlepšímu výsledku, co nejrychleji, neboli pak nejefektivněji. A to je jedna, jedna z mnoha věcí, o kterých se teď neuvažuje, ale to už se děje. A jinde se děje líp, Vysočina je zrovna v tom jako docela hodně zainteresovaná, protože tam opravdu už od roku 2007 nebo ještě dřív vlastně s digitalizací velmi postoupili. Ale čili já jenom zdůvodňuji, proč je důležité znát i kontext a nevycházet z toho, jako oni jsou všichni blbí a vymýšlejí si nějaké blbosti na nás, ale přece my potřebujeme tu péči od člověka jednoho. No my ji potřebujeme a pak to musíme nějak zařídit. A, vlastně, a nejsme jediní, kdo o tom uvažuje. Těch, kteří to takto chtějí, je celá řada. Ale pořád říkám, mluvím pořád jakoby o, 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 o předcovidové době. Protože my jsme, já jsem tomu vždycky říkala, že žijeme maj a květ jako žijeme vlastně ve svobodné zemi, i my v Česku nebo v Evropě vůbec, a ve velké části světa, svět bohatné, to, co byli ti chudí a téměř a, a, hladoví a umírající, tak ne, že by nebyli dneska ve světě, ale celý svět je poměrně jinde. Čili svět bohatné a ta představa byla, jestli někde jsou nějaké války, jestli někde nějaké riziko tak ono je vlastně jenom minoritní v malé části světa a hlavně nás se netýká. U nás je dobře a už vždycky bude. A pak přišel covid a najednou jako celý svět zjistil, že nebude vždycky dobře. Že jako, že v nás vlastně může poradit nějak, porazit nějaká brebera, tamhle vypuštěná z Číny. A to je první věc. A pak přišla ruská agrese na Ukrajině a najednou i válka se přiblížila. A třetí věc je, tak to žijeme teď. Ale třetí věc je, uvědomujeme si, kde jsou dneska póly růstu té společnosti 21. století. A jestli si pořád myslíme, že jsou v Evropě, no tak si to myslet můžeme. Já si vždycky vzpomenu, jako bylo to překvapení, v době um, Margaret Thatcherové, tak pamatuju si do dneška na ten výrok. Nějaký politik z jiné země říkal, co to je za ženská. Jo, ona si furt myslí, že je Británie je velká, jo. Ona to nepochopila ještě. No a to jo, my jsme ještě fakt nepochopili, že jenom proto, že jsme bílí a v Evropě, takže máme nárok na šťastný život a tak to bude až do smrti. A to se týká ale i paliativní péče, protože na všechno potřebujete lidi a na všechno potřebujete peníze. A to, co tak jako tom paní Pševá mluvila, jak to udělat, v místě, nebo co všechno, jaké jsou ty výzvy. Tak druhá věc je, jak se to může povést, půjdete-li v úvozovkách ze zhora, z nějakých velkých zdánlivě teorií, přehledů, analýz, jako jak se vás to může dotknout, když potřebujete řešit konkrétní problém. A já jsem si tadyhle, jako protože mám-li dodržet čas, tak to z toho řeknu jenom málo, tak jsem si tady vybrala tři publikace OECD. Proč? Já to, co se děje v OECD, snažím se sledovat. V podstatě to skoro nejde, protože to zahrnuje vlastně veškeré dění ve společnosti. Mezinárodní organizace pro hospodářství a rozvoj je, vlastně to je to není úplně mocenská organizace. Je to dneska 38 nejvyspělejších zemí světa, které vlastně sdílejí dobrou praxi, sbírají data, vyhodnocují, tvoří vlastně to první, tvoří publikace a pak mají nějaké další aktivity, ale když pak třeba je trošku jako znáte, tak vidíte, že je jednak ve chvíli, kdy tu nejlepší praxi seberou, tak se vám to za chvíli, za nějakou dobu objeví ve strategiích Evropské unie. Protože pak, když v tom daném okruhu ty lidi jako trochu znáte, tak ono je to pořád ta samá skupina která to vlastně napřed sebere, pak to nějak vyhodnotí a řekne, ale ono by bylo potřeba. A pak se to objeví v evropských strategiích a po evropských strategiích se to objeví ve směrnicích, v legislativě a pak se divíme, když to k nám dopadne. Říkáme, co si to ty blbci vymysleli. A ono dost často je to takhle. Ty, tyhle ty publikace, které jsou dostupné na webu, takže se můžete podívat, co se tam všechno píše, tak jsou vlastně takové hodně nové v oblasti právě která je dnes diskutovaná, to úplně první, tadyhle čas pro lepší péči na konci života je úplně vlastně nejnovější publikace o paliativní, první publikace o o paliativní péči. Sebrali data od roku 20 a teď to vyšlo začátkem února. To druhé je hrůza z toho, že nás postihl covid a vlastně co to znamená, když jsme zjistili, že vlastně nejsme připraveni jako lidé, jako zdravotnické systémy, že je to všechno podfinancováno a ve chvíli, kdyby to bylo dostatečně resilientní, což je nové slovo, které vlastně hraje velkou roli, dostatečně odolné, tak všechno bude muset být asi o dost jinak. To vyšlo teď, asi 23. února. A pak je taková moje Bible, každé dva roky vycházející výhled na vědu, technologie a inovace, která vždycky vlastně říká na ty další dva roky, hele, vypadá to, že se půjde tímto směrem, nebo teď je akutní něco a zabýváme se tím. Jedna z věcí, která ještě nedávno se řešila jako akutní a dneska už je v podstatě v praxi, tak je, tak je syntetická biologie nebudu zase o tom jako teď se šířit, ale ta bude hrát, nebo už hraje obrovskou roli, protože jako pořád nějak jako tu duši ještě nepůjde nahradit. A jednotlivý tělesný orgány ano. A to je předmět vlastně studia syntetické biologie a ta, ta, jde dopředu takovým fofrem, že, je, že trošku je to až teda, člověk se bojí a pak vám ukážu na konci Čínu, a začnete se bát taky. A, takže to jsou v, v těchto zdrojích vlastně několik ukážu vám několik jenom grafů, které vlastně potvrzují tu zkušenost, kterou, kterou máte, kterou máme. A jak říkám, ta publikace je první tohoto druhu. Takže pokud mluvíme o tom, že není rozvinutá paliativní péče v Česku a že by bylo potřeba, tak v odpovědě ona není nikde jinde. Tak jako nezoufejte, že tady je to horší než jinde. A, ale že vlastně skutečně... Dneska polovina lidí umírá. V nemocnicích záleží to, jak si na, v různých zemích je to různě podle zvyku, podle zdravotnického systému. Každý ten graf by byl na, na hodně velký rozbor. Složený grafy přes sebe vlastně vypovídají o tom, jak funguje třeba zdravotnický a sociální systém, jak je financován v té dané zemi. Ale to, to je jako nadlouho. Je zajímavé, že v Česku, vidíte to, jsme z těch zemí, které, které dodali data tak jsme třetí po Koreji a Japonsku. A tam těch lidí v nemocnicích umírá nejvíc. Jde to, jde to rozebrat hodně podrobně. Jak je dostupná paliativní péče, tak jako, jako zajímavé je... Funguje to? Kam se? Jo, tady. Jo, jo, jo. Zajímavé je, že asi šlo by se v Lečem spoučit v, v, sousedním Rakousku. Zase je zajímavé opravdu, jak si, hodně, hodně kdybychom to rozebírali, tak hodně je to o mentalitách v těch zemích, o financování, o mentalitách, o mentalitě. Česká republika zrovna to, co dodala, to jsou data za rok 2017, od té doby se spousta věcí změnila, tak je tak zrovna není, není, není e, nějaký tygr v této oblasti. A e, v, sebrali poprvé i data, jak je to vlastně s lidmi v palia, s paliativní péči v hospicích, e, s lidmi staršími 65 let. Zase tady e, tadyhle vidíte, že zase v České republice kdo ví co není, ale když pak byste se podívali na všechny ty grafy, tak je evidentní, že jestli je něco nám podobného a stojí za to se tam učit, tak jsou to severské země. A kdybych vykládala ještě dál pak, já se hodně zabývám opravdu inovacemi ve veřejném sektoru, tak jestli někdo je pokročilý v tomto, tak jsou to jednoznačně severské země a ještě Velká Británie. A severské země jsou v tomhle prostě, úplně někde jinde no, než všichni ostatní. No a, teď je, a zároveň ale, když se podíváte na tu stranu vlastně těch potenciálních uživatelů péče, tak druhá strana je, kolik na to máte lidí. A to je takový základní přehled z roku 2000, data 2019, vlastně kolik máte lékařů a sester, zase kdybyste to študovali, tak Česká republika je někde tadyhle. My jako máme těch lidí daleko méně než strašně bohaté v Švýcarsku a Norsku, to je pravda. Ale my se tak moc nelišíme počtu lékařů. Včera jsme si ukazovali tabulky, že vlastně takový ty nejsou doktory. že to je otázka, že je pořád stejně a těch studentů na vysokých školách 200, 300 nebo 400 tisíc, tak těch doktorů jako odchází do praxe stejně a studentů je stejně. Ale ne v procentech, ale v absolutním počtu. Ale to, co chybí, nebo to, čeho máme méně, je právě ten zdravotnický personál. Nejsou sestry vlastně. A pak je další věc, o tom jsme také mluvili včera. Jo, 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 pardon. O tom jsme také mluvili včera že je vlastně, že po 60 je řada lidí nemocných a je hrozně zajímavé a zase jsme mluvili o tom, že vlastně bude vzrůstat počet lidí nebo podíl lidí s vysokoškolským vzděláním velmi intenzivně v naší populaci, v práce schopném obyvatelstvu, protože právě příliš jako je hodně lidí na vysokých školách. A pak, když se podíváte na to, jak jsou, vlastně, jak jsou ti lidé dlouhodobě nemocní, ti, kteří mají Nej, nejnižší příjmy. 20%, 20, lidé, 20 lidí s nejnižšími příjmy. To je, to, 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 to je tohleto černý. A pak lidé s nejvyššími příjmy. A většinou ty příjmy jsou vázány na vzdělání. A zase, kdybychom se podívali, kdybychom se podívali na Českou republiku, tak vidíte to, tadyhle je to ta linka je stejná pro všechny a my jsme na tom vlastně relativně hodně dobře u lidí s vyššími příjmy, ale skoro podívejte se u lidí s nižšími příjmy. Čili ten rozptyl, kdo bude asi nemocný a docela brzo, on je hodně dán vlastně tímto parametrem. Zase, kdybyste se dívali do té publikace, tak je tam samozřejmě spousta souvislostí informací k tomu. Když teda teď to pustili, tu publikaci, tak udělali k tomu prezentaci. Tohle je jeden z grafů k té prezen v rámci té prezentace. A tam se ukazuje zase něco, co všichni víme, že, je, že vlastně vzrůstá čím dál víc, to, to je roky 2001, 2009, 2019, že stále více, vlastně větší je podíl lidí, kteří umírají ve věku 65. Plus a Až 80 letí. A, ve, a pak, když udělali podrobnější rozklad, vlastně na co ti lidé umírají, tak je to jednak selhání, tadyhle to vidíte, 41% u těch nejstarších v selhání orgánů, terminální nemoci, primárně rakovina, a pak 21% a stále rostoucí Alzheimerova nemoc a ostatní demence. A předpokládá se, že ten vývoj, pokud bude takovýto, tak naroste v podstatě o 50% potřeba paliativní péče o lidi, kteří vlastně mají, mají, tyto nemoce. Tohle je krásná ukázka toho, o čem mluvila paní Přejová, a to je potřebujeme laskavou péči. Když to, co dneska po světě existuje, kdybychom to zase rozebírali, tak vlastně fyzicky o lidi se docela dobře umíme postarat. A když jde o spirituální péči a právě emoční, sociální a psychologickou péči, tak vlastně to je to nejslabší a nejhorší. Nejhorší, nejslabší. Nejméně to umíme, nejméně počítáme s tím, že vlastně toto, toto hraje roli. V Jedna z těch, vlastně jeden z těch limitů pro celou tuto práci je právě to, co se dělo za covidu. Jednak zkušenost z covidu a jednak vlastně, co ta krizová situace může způsobit. A to je hrozně totiž zajímavé, to OECD varuje, dostali jsme se opravdu do období významných změn a ta změna, jestli to byl covid nebo ruská agrese, ale ono to může být nějaké nukleární ohrožení, znova nějaká nemoc vyvolaná, kdo ví čím. Těch rizikových faktorů je tolik, a tak se začínají koncentrovat, že vlastně ten systém musíme připravit na to, že nebude jenom maj a květ. Že teď, když to překonáme, už bude dobře. Ono taky vůbec nemusí být dobře. A to, ten COVID-19 je taková ukázka toho, nebo je, chce se z toho poučení, že vlastně, co to znamenalo. A protože je za chvíli konec, tak, tak já to vezmu jenom velmi rychle. Je vidět, že každá ta země, jak dělala různá opatření, tak vzrostla samozřejmě mortalita a je velice zase pro Česko poučné, že umíralo vlastně tolik, o tolik lidí více v procentech proti průměru předchozích let, že asi jako neúplně všechno bylo dobře. Tak pojďme se bavit o tom, co nebylo úplně dobře tak jako, když jsem ta maršálka, tak jako jenom říkám, že jsem v Radě pro výzkum v roce 2022 vyzývala, ať to uděláme hned, nestalo se do dneška, protože se myslelo, že se chce jako, jako bojovat proti Babišovi nebo s Babišem nebo podle toho, kdo je jakýho nastrojení, místo toho, aby jsme se zabývali tím, jak to věcně, co je lepší a co je horší. No, druhá věc je, že když lidé umírali, tak v té, z té statistiky je vidět, kdy umírali hlavně dlouhodobě nemocní, v kterých zemích daleko víc umírali během covidu dlouhodobě nemocní a to znamená slabí proti běžné populaci. A jako umírali hodně právě lidé, lidé skutečně už nemocní, samozřejmě vždycky ta statistika je otázka, ale my jsme, jo, my tadyhle nejsme v tom, v tom grafu. Zase je to docela zajímavé pro vysvětlení a další věc je, ve chvíli, kdy jsme nemohli fyzicky něco, tak jak se začala šířit telemedicína. A tady je vlastně jenom rozdíl mezi červnem 20, březnem 21, ty černé kuličky, jak se to změnilo vlastně v během velmi krátké doby, Česko je tady, to je tohle, a změnilo se to velmi a některé věci už se nevracejí, protože se zjistilo, že fakt to jako jde a že je to, že je to možný a dobrý. No a to je teda o zdravotnictví, covidu, paliativní péči všechno a teď jenom velmi rychle, kde jsou ty technologie. A když si budeme myslet, že technologie jsou, jsou zejména u nás a že jako máme dost času, tak je já už asi čtyři roky, pět. Upozorňuji na tohle. Když se podíváte na výdaje na výzkum, tak 80% všech výdajů na výzkum dneska dělají Spojené státy a Čína že je to ve Spojených státech, to se nedivíte. Když se podíváte na burzovní index hlavní v, v ve Spojených státech, tak sedm hrdinů jsou technologické firmy. Ještě deset let dozadu to byly energetické firmy. Dneska jsou to jednoznačně ty nej, nejvýznamnější jsou technologické firmy. Americe se nedivíte, ale Číně byste se divit měli. A zase je zatím příběh, jak Číňani jako pozvali domů všechny nebo řadu čínských vědců pracujících v Americe a řekli, a dáme vám jakékoliv podmínky, ale přijďte domů a pomozte nám vytvářet z nás technologického obra. Kdybychom se bavili o něčem jiném, tak dodám, v Číně platí strategie Made in China 2025, v roce 2025 být nejvýznamnějším technologickým lídrem a výrobcem robotů na světě. Jestli teda někdo plní své plány, tak je třeba říct, že jsou to Číňani. Ten poslední OECD Outlook, který jsem ukazovala, ten poprvé se komplexně zabývá Čínou jako tím, kdo je významný pro budoucnost. Otuď vám poplyne příležitost a otuď vám poplyne riziko. Včera jsme chvíli mluvili o tom, kde je těch, kolik lidí z těch 8 miliard je v indopacifické Indo části Ázie. Když to spočtete, tak odpověď je docela taková snadná. Druhá věc je ale, pamatujte na to, že se hodně peněz dává taky do zbrojení. A do výzkumu, který pak nese vlastně nová řešení ve zbrojení. A pak zase je dobrý si všimnout, že sice tadyhle Spojené státy rostou, ale Čína roste taky. Tadyhle je to na, na HDP. Ta rychle rostoucí nebudu zdržovat, že je to Čína. A takhle pak vypadá, když vlastně jednak kolik mají ta, ty jednotlivé významné země, kolik mají vědců, pak kolik mají, mají publikací a ve kterých oblastech, to se když tak můžete pak podívat, ve kterých oblastech Čína a Spojené státy spolupracují. No, můj muž na to dodává, já teda furt nechápu, proč jako si 300 nebo 350 milionů Evropanů myslí, 450 milionů Evropanů myslí, že 350 milionů Američanů je má zachránit před 150 miliony Rusů. A když se podíváte na ty silní, které spolupracují, tak jako, tak to je samostatný příběh pak. Ale to samozřejmě tu vaší práci velmi ovlivňuje. A jestli se má vytvářet resilientní systém péče v poslední části života, tak tohle bude hrát velikou roli. A to jak pozitivně, tak negativně. A pak je vlastně to, co si Evropa nastavila a co je celosvětový velký trend, klimatická změna a vlastně změna i energetické struktury k tomu, abychom dosáhli klimatické neutrality. Zase, bych to rozebírala, co vlastně potřebujete. Předtím jste potřebovali uhlí a ocel. Dneska ještě, když budete, dneska vlastně je to pro jaderné a další elektrárny, tak potřebujete kobalt, měď, nikl, zinek, vzácné zeminy. Když se pak podíváte, Evropská komise řekla: A když nás teda Putin takhle prudí, půjdeme od, půjdeme od, od plynu a od, a od ropy, budeme mít jiné zdroje, tak tam. Rusko hraje velkou roli. Ale když se podíváte, že ta technologicky se chceme změnit a potřebujeme tyhle suroviny, tak potřebujeme Kongo, Čínu, Austrálii, Čínu, Čínu, prostě Čínu. A řadu dalších zemí, já občas říkám, protože si myslím, že teda ten Rus to neměl dělat, že je, hoďte už na ně nějakou pumu nebo pošlete na ně nějakého drona, Protože je zbytečný, protože ten svět je jinde. A jestli tento trend zůstane zachován, tak prostě svět je mimo Rusko. Tadyhle je jenom ukázka toho, co jsme si říkali včera, kolik lidí máme v, jako absolventy vysokých škol v oblasti sociální péče, zdravotní sociální a příznivých životních podmínek. Není jich málo, ale pokud chceme vlastně skutečně dosáhnout té individuální péče, tak potřebujeme naplnit ty zákony, které mluví o elektronizaci, což je zákon o sociálních službách, zákon o elektronizaci zdravotnictví. K tomu má dojít absolutně do roku 26, budeme doufat, že ano. No a pak tohle je obrázek, kterým jsem končila včera. Jak, jak si žijeme a budeme dále žít s technologiemi, pokud se teda něco úplně zásadního nestane. Bude to čím dál víc, a technologie mohou pomoct i kvalitě života na konci života, pokud budou dobře použity. No ale to už je na každém z nás. Děkuji za pozornost. Tak jistě ve vás tato přednáška vzbudila nějaké dotazy, takže předám mikrofon vám. Děkuji. Paní rut, já jsem chtěla k tomu dodat takové naše jako konkrétní připomínky nebo pohledy, jak se to vyvíjelo. Já jsem viděla u vás, že ten výzkum byl do roku 2017. V roku 2017 pro Českou republiku jsme tam byli teda opravdu jako úplně, jako to bylo špatně. V roku 2017 v podstatě byl v provozu nebo se rozjížděl nebo byl rozjet pilot program pro mobilní specializované paliativní péče, který vlastně nastavoval tu paliativní péči v domácím prostředí a zároveň se teda aktivoval přes Avast rozboj nemocničních paliativních týmů. A to mělo obrovský, obrovský vliv na komplexní paliativní péči v České republice. A troufám si říct, když jsem viděla loni, kdy profesor Dušek z ÚZISu ukazoval výsledky, v jaké úrovni se Česká republika v současné době nachází v péči paliativní. Jsme úplně někde jinde. Hmm. A troufám si říct, jo, že jsme na tom velice dobře. Že opravdu ta paliativní péče během těch šesti let udělala obrovský pokrok a že se nemáme vůbec za co stydět. Já. Jo, ty já si naprosto souhlasím. Neznám nemám, ne, nemám ty, ty podrobné údaje, ale to co, to co vím je právě to, že jako trošku ještě přece jenom zdržím omlouvám se něčím úplně jiným. Já už mám, už nemám sen, že se dožiju pražského okruhu a rychlodráhy nakladno, což by mě, co bydlím za Prahou, pomohlo teda. Ale to už jako jsem opustila zrovna tak jako cestu na Mars, jako to jsem taky chtěla, to už asi ne. Ale to, co bych chtěla, je nový kompetenční zákon, ať jednotlivý úřady si jako pochopí, jaká je jejich role. A třeba toto, že jsou data, určitá data v mezinárodních organizacích, že tam něco posíláme, to je o tom, kdo tam ty data, ta data dodával a kdy. OVCD je vždycky spožděný. Ale pravda je, že ve spoustě oblastí, pokud bychom skutečně řekli o sobě, jak to v poslední chvíli vypadá, v poslední době, tak my jsme skutečně, jako, jako, my, my se daleko méně prodáváme, než co děláme. Já absolutně souhlasím, i když tuto konkrétní oblast neznám.